Slunce vychází každý den. Život se nikdy nezastaví. Stejně jako my ve Štrabaku. Každý den uvádíme do pohybu tuny materiálu po celém světě. Od světových po lokální projekty. V malém i ve velkém. Přecházíme od analogu k digitalizaci. Stavíme s lidmi pro lidi. A jdeme stále dál. Do nebeských výšin. I pod povrch země. Od velkých průmyslových projektů po sociální bydlení. Od developmentu až po provoz. Máme svůj cíl. Hledáme nové cesty. Využíváme inovativní technologie. Chceme stavět lépe a bezpečněji. Proto naše procesy a materiály neustále dále vyvíjíme. Od návrhu přes realizaci, od správy budov až po změny jejich účelů. Stále jsme v pohybu, protože pohyb je změna. A my jako jedna z největších stavebních společností můžeme změnit mnohé. O pokroku nejen mluvíme, my na něm pracujeme. Štrabak. Work on progress.